Tak vážení, po dlouhé době tu máme další epizodu rubriky DC Multiverse, ve kterém prozkoumáme Zemi 4 neboli Earth 4. Představíme si tvůrce tohoto světa, podíváme se na tento svět po Flashpointu, rozebereme si příběh z grafické novely Pax Americana a na závěr si řekneme nějaké zajímavosti o tomto světě. Earth 4 je domovem postav z Charlton Comics, které odkoupilo DC Comics. Tento vesmír a jeho postavy následně DC začlenilo do pre-crisis DC Multiverza. Za zrodem tohoto světa stáli Marv Wolfman, Robert Greenberger a George Perez. Následně prozkoumáme Earth 4 a jeho příběh po eventu Flashpoint. Po Infinite Crisis a následnému znovuzrození Multiverza v New 52 debitovala také nová verze Earth 4, která se liší od té původní. V Multiversity od Granta Morrisona se z Earth 4 stal svět, který je podobný tomu Watchmenovskému. Původní Charlton postavy jsou zde vyobrazeni jako dvojníci Watchmenů, stejně jako svět, ve kterém existuje jediná superbytost. Příběh Pax Americana, což je také jméno týmu superhrdinů, je zaměřen na život prezidenta Harleje a jeho rostoucí moci pomocí superhrdinského ideálu. Aby dosáhl svého vysněného cíle, světového míru, vymyslel šílený plán, který zahrnuje jeho vlastní vraždu a následné znovu oživení za pomoci schopností kapitána Atoma. Superhrdinové nebo také akční hrdinové se na Earth 4 začali objevovat během 70. let po superagentovi OSI, Danu Garrettovi a.k.a. Blue Beetlovi a civilistovi pod přezdívkou Yellow Jacket. V pozdějších letech začalo přibývat víc hrdinů, které sponzoroval sám Harley. Jejich počet vzrostl stejně jako jejich vliv díky spojení s kapitánem Atomem a supervojákem Peacemakerem. Question se oddělil od svého týmu a následoval své vlastní morální zásady a instinkty, díky čemuž se snažil vyřešit například konspiraci týkající se Nory O'Rourkeové, přítelkyně Peacemakera, kterou vlastníma rukama zabil Serge Steele, nebo záhadný algoritm 8. Vraždu prezidenta Harleje spáchal jeho bodyguard, sám Peacemaker. Jeho oživení se ale neuskutečnilo. Není jasné, jestli plán selhal díky záhadné bytosti Gentry, nebo jestli chtěl být Harley potrestán za svůj čin. Zabití svého vlastního otce, samotného Yellowjacka, jednoho z prvních superhrdinů. Na samotný závěr se podíváme na zajímavosti z historie Charlton. Původně chtěl spisovatel Alan Moore použít postavy pro svůj nový projekt s názvem Watchmen. To ale editoři z DC zamítli, protože se báli, že by postavy byly nepoužitelné po ukončení příběhu. Moore předělal svůj projekt, ve kterém vystupovaly úplně nové postavy, které se ale dost podobaly těm z Charltonu. Peter Cannon, a.k.a. Thunderbolt, který byl použit jako inspirace pro vytvoření Ozymandiase, se neobjevil v nové verzi Earth 4, protože práva na jeho postavu se vrátily k jeho tvůrci. Vize Ozymandiase v Pax Americana převzal prezident Harley. Tak to by bylo všechno ohledně Earth 4. V příští epizodě prozkoumáme Earth 5, rovněž známou jako Thunderworld. Vpravo nahoře máte kartu, která vás nasměruje do playlistu této rubriky, kde najdete všechny předchozí epizody. Nezapomeňte kliknout na tlačítko odběr a zvoneček, díky čemuž podpoříte moji tvorbu. Pokud se vám video líbilo, dejte like a sdílení. Děkuji vám za vaši pozornost a u dalších videí a multiverza čau.